Tak se na to podíváme, na pana břichomluvce. Zdeněk Polách, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. A to je kdo? No, já jsem Matýsek. Ahoj. Matýsku, vypad ti dudlík. No, to já jsem si taky šínul. No. Jenže s dudlíkem se špatně mluví, vej. No, tak koukám, že jsi chytrej. No. Zdeňku, tak mluvíte břichem nebo nemluvíte břichem? No. Dědo. Jedo. Jedo, jsme ve vysílání. No, neslyším. Jedo, Hergot, jedo, vstávejte. Jo, co je? Jo, neslyším. No, ježiš, jedo, pobolej byste slyšel, když vy máte v uchu čípek. A sakra, tak teď už vím, kde nám asi to moje naslouchátko. No, tak to je teda průser. Jo. No, tak jdeme na ní. No ale... Mimochodem, to jsou krásné loutky, my jsme to tady obdivovali. To se dá, to asi si vy nevyrábíte. Ne, já se nevyrábím, určitě ne. Když chcete profesionální loutky, tak musíte za někým, kdo je opravdu vyrábí a kdo se tím živí. No a to je v Americe. Lidi. Aha, tak dobře, tak když se ti líbí. No dobře, teďka ještě musíme najít samozřejmě nějaký hezký jméno, který by se hodilo. Já už nám... Jo, ty už máš jméno. Jo. Aha, no a jaké to je? Roxy. Roxy? Jo, Roxy sexy. Aha, Roxy sexy. No,